Valentín 2025 a ceny růží. Přátelé, hruza. 30 let prodávám květiny, 30 let jezdím sem do Holandska na květinou burzu do Hosméru, ale tohle jsem ještě nezažil. Vy, co jste na Flore a už téměř 10 let, tak jste si všimli, že už jsme v průběhu loňského roku pomalu zdražovali. Je to prostě jednoduché. Energie táhnou veškerý průmysl dolů. A když si představíte květiny tady v Holandsku, tak aby vám vyrostly květiny, potřebujete jenom dvě věci. Potřebujete topit a svítit. Kontrakty, které uzavírají na plyn, jsou dneska 15násobkem toho, co tady bylo dřív. Takže téměř 60 až 70% pěstitelů tady zavřelo. Arent Roses, od kterého jsme brali Red Eagle, vy si je pamatujete, super luxusní růže, neexistují. Všechno se ho přesouvá do Afriky, do Ekvádoru, do Kolumbie, často za podmínek, které nejsou pro tady tu planetu úplně ideální, takže takhle jsme to dotáhli a ceny růží na burze na to zareagovaly, takže letos opět ceny růží velmi vysoko.